Zeddy se vrátil, oh my god. Pokud to nevíte, tak Zeddy skončil s YouTubem tak 4 roky, možná 3, možná 5 let zpátky. Skončil s YouTubem, přestal natáčet, nikdo nevěděl kde, co se s ním stalo. Byly nějaké komentáře ohledně toho, že možná je mrtev. Naštěstí se tomu tak nestalo a vrátil se s videem Jsem zpět, smajlík, nebo něco takového, já si to moc nepamatuju. A jo, s tímhle videem přišel, natočil asi 3-4 videa a bohužel znova to ukončil. Jelikož si čistil svůj počítač a omylem smazal i soubory s projektem, ve kterém měl video. 3hodinový celovečerák, nedělal si prdel, všech easter eggů v GTA 5. A mu se to smazalo. A tím smazal všechny svý kanály, takže CSko kanál, jeho bonus channel, jeho klasický channel. Naštěstí si nechal Twitter a na Twitteru s 350 followerama napsal: hej, chci se vrátit a furt mám nějaký nutkání se vrátit, prostě chybí mi to. No takže, jestli bychom od něj nechtěli něco. Tak samozřejmě lidi jsou pozitivní, takže jo, můžeme čekat na jeho nový YouTube kanál. Bohužel už nebude mít 300-400 tisíc odběratelů, který měl, bude muset zmoc znova, ale stejně náš známý GTA YouTuber se vrátí.